Dokáže vás umělá inteligence nahradit a vzít vám práci? To je téma, o kterém hodně lidí diskutuje a podle mě to bude trošku jinak. Podle mě vás nenahradí umělá inteligence, ale pokud budete tuhle technologii ignorovat, tak vás nahradí lidé, kteří budou umělou inteligenci používat k nějaký efektivnější, rychlejší práci. Protože když se podíváme do historie k nějakému technologickému pokroku, tak to nikdy neznamenalo konec práce. Vždycky to znamenalo nějakou transformaci práce. Například máme dneska spoustu profesí, které ani neexistovaly před nějakým technologickým pokrokem. Například před vývojem internetu, před rozvojem mobilních zařízení, tak neexistovaly profese jako je digitální marketér nebo influencer. A dneska jsou to hodně žádaný a výnosný profese. Dalším příkladem může být vynález traktoru, protože dřív se zemědělská práce dělala manuálně, ručně, bylo to samozřejmě namáhavé a s příchodem traktorů, s vynálezem traktorů se hodně farmářů bálo o svoji práci, stejně jako se dneska hodně lidí bojí o svoji práci kvůli umělé inteligenci.